Běžím. Už natáčíme. Pojďme! Pojďme, Miss! Mispo, this time for you. Já mám fakt jako hozený fury. No, tak... Koho? Deathfire'a? Potom Brika a nakonec pana. Bindi. Pana Druda. Bindi. Grindy Pindy, Mispo. Satan, počkej, tohle dám se. Do píče, jsem to vyhodil úplně celý z toho baru. To potřebuji, já to nechci. So the seconds are not the arena battle began. Já nevím, kam. A mám tam piercing hole, asi jo. Piercing to? Piercing hole? Kde, vole? V tom tigrovi, ne, vole? Ne, ty vole, čumle. Bžím. Chápeš, ne? Nechci do toho mounta. Tak počkej, já... Brutal kona, kámo, kdo to je? Dělejte toho palacha. Do toho, který skábu ne, hej, počkej, Nispa hýle. Tak pojď Nispa. Já nevím, koho jdete vy, já jdu Deathfire. Ne, dí Nispa, fakt please. On to hýle. On má resto, vole. On má resto? Jo, Nispa má resto, vole. Ahoj Nispo, ahoj kámo. Já tam nedošánu. Dispel všechno, off. To je dojáme, co to je za píčovina? Ten týpek je hustý. To už opravili, jo? No tak pojď vole, Nispo. Vím vole za ním, kde je ten Deathfire vole, nebo ne? Takový, ty vole, takový hit. Chudák Nispo, to neví, že to natáčím, ty vole. Na kurdami, kde to Nispo vole? Na zemi, vole. Mám tě, Peťo, mám tě, hoď mu bublu, vole. Hanzi. Vole, tady koukám na bary, když si zapnu kurdami, poklikám to a ono, vole, koukám to. Kde jsi Nispo? Už jsi dal bublinu? Ne, ještě ne, ale mám ho, nemám. No, tak aspoň je odehrán. A tak. Jo, Nispo,